tak první díl po jaké době? Zase pokračujeme s 32 Bar Talk, ale tentokrát jsme trošku v jiném settingu, protože jsme se rozhodli ten formát trošku rozšířit a vlastně ho udělat i videoformátem. A děláme to proto, abychom to mohli dělat víc, abychom to mohli dělat líp. Takže vás tady vítám se svým kolegou Kubou Gaťkem. Čau. Jo. A Kuba natočil už několik dílů posledních vlastně, včetně obrovského reportu ze slavností Synkop z brněnského jazzového festivalu. A Je to budeme tak. tímhle způsobem pokračovat dál. Budeme buď dělat věci spolu, nebo zvlášť, budeme pokračovat v rozhovorech, ale tady tenhle úvodník je především důležitý proto, abych vám řekl, co se stane dneska, že jo? Co je součástí nebo jako záměrem dnešní epizody. A to je něco jako představení nás dvou, který bude ale koncipovaný úplně podobně, jak máme koncipovaný ty rozhovory, protože děláme prostě rozhovory s jazzovými muzikantama. Oba dva jsme jazzoví muzikanti a tak jsme se rozhodli, že aby všichni posluchači měli představu o tom, kdo s kým mluví, tak ten první díl prostě uděláme jako takový introduction nás dvou a navzájem si budeme klást nějaký velmi Záludné otázky. záludné otázky, které každý z nás nějak zodpoví a uvidíme, co se jeden o druhém dozvíme vlastně, taky to je taky pravda, co taky může stát. Tajemství. Tajemství, přesně tak. No a taky zkusíme trošku nahodit to, co bychom chtěli, aby ten podcast pro vás znamenal, pro posluchače, protože samozřejmě jedna věc je to, že se to děje, ale druhá věc je, co je smysl té věci a jakým způsobem bychom to chtěli dál koncipovat. Aby to pro vás bylo zajímavé a aby jsme my měli pocit, že to má nějakou kontinuitu a může to smysluplně pokračovat dál. Takže začínáme tohle 32 Bar Talk, nová éra, epizoda číslo nevím kolik. Víš kolik? Nevím kolik. Řekl bych, že až to vyjde, tak to bude trojka, možná čtyřka z toho nového 32 Bar Talk. No, každopádně uvidíme. Jo. Dobrá. Tak kdo začne? Kdo se první ptá, co? Dobrá, takže vzhledem k tomu, že ty to dělal úvod, tak já se ptám první na záludnou otázku. Dobře, tak to jsem zvědav. Aha, no. Tak jak bys popsal svoje začátky vlastně, co tě takhle jako vedlo, nebo to dobrá, začneme úplnýma začátkama, ty a hudba, jak to celý začalo. To je záludná záležitost. Samozřejmě, jakoby už jsem to říkal, jako snažil jsem se to nějak jako odhalit už v rámci nějakých rozhovorů, které existují někde asi v éteru už v současné chvíli, ale já jsem začal úplně jako malej hrát na klavír prostě, že jsem odjakživa klavírista, zůstávám klavíristou. Prodigy prostě. Strašný prodigy, nějaká prostě taková historka je taková, že jsem byl na návštěvě u tety a tam mi dala do ruky nějaký kláves, malinký takový kavaj. A mě to tak jako začalo bavit, že mi ho půjčili domů tenkrát a mi byly asi 3 nebo něco takového. A samozřejmě v tom věku jakoby nikdo neví nic, že jo, to dítě může switchovat mezi těma věcma úplně jak chce, s jakoukoliv frekvencí, takže to nikdo nebral moc vážně, ale protože prostě mi to drželo, tak jsem v jistý moment jako vyjádřil nějakou potřebu se na to třeba jakoby učit, na ten nástroj, což ale v tom věku nebylo úplně možné, tak jsem si musel počkat, až jsem byl dostatečně starý na přípravku na zušce a já prostě ve 4 jsem začal chodit na tu zušku a potom už to se mnou vlastně šlo dál. Pamatuju si, že jsem složil na ty klávesy jednu takovou, no složil, jako by těžko se tomu říká skladba, ale pamatuju si, že jsem, moje první, jakoby, můj první výdobytek byla
drobná anekdotální prostě programní věc, která se jmenovala Boj dobra proti zlu. Bylo to v tom, že jdeš od okraju té klaviatury do středu, dobro bylo nahoře, zlo bylo dole, Jasně. chromaticky nějak jakoby crazy způsobem, že jo, těma dětskýma ručičkama jsem šel doprostřed, tam byl souboj, tam se to tak mlelo. Podle toho, jestli jsem skončil nahoře nebo dole, tak vyhrálo dobro nebo zlo a to byl jakoby můj jako iniciační prostě iniciační vál, kterým jsem začal. No, Velký ale statement. ano, zásadní statement, myslím si, že se to tam projevuje do dneška, tady ten jestli začít a skončit v mol, nebo naopak, anebo jak moc to, ten souboj prostě se dá neustále jako popisovat detailněji a detailněji. No a takže prostě úplně odmala klavír a normálně Zuška, strašný štěstí na pedagogii, jako by úplně top paní učitelka, která byla jako hodná, ale zároveň prostě mě dokázala udržet na nějaké uzdě prostě, že jsem něco dělal. A potom pan učitel, který mi začal ukazovat první jakoby věci z jazzu, prostě nahrávky a asi v 11 jsem prostě mi ukázal Keitha Jarretta a já jsem už potom byl hooked. Jsem Jasně. si říkal, že to piano je jakoby zajímavý, ale když hraješ sám pořád, tak tě to úplně tolik nebaví. A potom vlastně, potom, jak jsem zjistil, že jazz je věc, která se dá hrát na klavír a dá se hrát s lidma a dá se v ní improvizovat a vypadalo to strašně zábavně, tak jsem prostě se toho jako chytil a snažil jsem se to nějak Jasně. jako no, vyřešit. A vlastně on mě to nějak učil, trošku mě učil impro, mám pocit, že jsme prostě začali jako akordama na malé kotě a Já myslím, že jsme potom měli dokonce stejného učitele, ne? to jsme měli vlastně, no. Ano, my No, jsme měli vidíš. stejného učitele. Tak tady máme první průnik Ano. backgroundu, vlastně no, už druhý, že jo, protože oba dva jsme Už ze druhý. stejného města, oba Ano. dva jsme z Přerova, no. Tak to je samozřejmě souvisí s tím, ano, Přerov. Právě. Je to tak. No, takže tam to bylo prostě jasný, no. Jsme založili, on založil takovou kapelu školní a tam jsem se potkal s Markem Urbánkem, že jo, teď v současné chvíli prostě s prominentním jazzovým bubeníkem tady na naší scéně, že jo, tenkrát jsme oba dva prostě začínali, vůbec jsme nevěděli, co se děje. A tu Jasně. muziku jsme žrali prostě úplně jak naběračkama, prostě jsme to hltali, poslouchali jsme jazzový festival v Přerově, tomu taky hodně pomohl, že jsme mohli tu hudbu vidět živě jednou za rok, prostě fakt jako v topové kvalitě, protože tam jezdili tenkrát skvělý jména. Ne, že by Ano. tam teďka nejezdili, ale já jsem fakt měl štěstí, že ty ročníky, kdy jsem tam byl jako mladý ještě doma ve městě, tak jsem vlastně viděl Bad Plus, viděl jsem Breda Meldowa, viděl jsem prostě světový big bandy a věci, které prostě byly super inspirativní. Benny No, Hopkins nás. jasně, myslím, že oba dva jsme na tohle měli štěstí v No, já myslím, tomhletom že by ta, kontextu. no, neby to festival, tak by to asi jako nebylo tak intenzivní, protože to musíš vidět živě. To podle mě To jako je to tak, no. zásadní, no. No, takže to byla taková nějaká jakoby úplně z kraje nějaká jakoby taková záležitost, ale potom samozřejmě co dál, že jo. Tak štěstí bylo taky to, že v Praze byly Czech Jazz Workshop se to jmenovalo, no, Jo, jmenuje. ještě to pořád jde. No, takže vlastně jakoby jazzový workshopy, týdenní dílny, na který prostě jsem jako přesvědčil rodinu, která byla vždycky vlastně dobrá v tom, že když viděli, že mi o něco fakt jde, tak se mě snažili nějak jako podpořit, takže jsme našetřili a já jsem jel prostě na týdenní dílnu poprvé prostě někdy 15 sám do Prahy, že jo, což pro mě bylo tenkrát hodně, hodně nový, ale zároveň jsem se těšil strašně a bylo pro mě úplně perfektní zážitek, protože jsem se tam zaprvé potkal prostě s zahraničníma muzikantama, ale za druhé jsem tam byl prostě mezi lidma, který bylo úplně to stejný. Byli tam jak ti profíci, tak tam byli starší, podobně staří jak já a všechny nás zajímalo to stejný a
taky ten zodpovědný přístup a ta vážnost toho, že fakt jako se ráno probudíš, jdeš do té učebny s tím mentorem nebo s tím pedagogem prostě a on tam všem jakoby vysvětluje ty věci, že jo. Krát tam byl nějaký francouzský pianista Laurent Koch, který prostě jako byl úplně jinde, že jo, samozřejmě, že jo. Prostě týpek, který řešil, jak jsme tam ve tmě prostě s úplně vyplýma světlama, s zataženýma závěsama prostě hráli, transponovali a modulovali prostě lokerické stupnice prostě po půltónech a uvědomil jsem si, že vlastně on strašně dával důraz na to, jaký to má touch prostě a takové věci, že jo, což bylo něco, já jsem měl představu, že prostě se tam naučím hrát blues nebo něco takového, ale vlastně jsem díky tomu celému balíčku prostě objevil vlastně jako mnohem hlubší kontexty toho, co to vlastně jako znamená ta improvizace. Že to není prostě jenom o hore dole hrajeme ty správné stupnice a nebo Klobásy. tu jednu bluesovou přes nějaký strašný ranc. No takže to bylo super a vlastně jsem tam jezdil pravidelně a potom jsem rok na to přibrali Marka Urbánka, který tam jel se mnou, opustil svůj dosavadní prostě trend hudebních táborů, na který jezdil prostě jakoby s Žužkovským orchestrem. A myslím si, že to bylo taky jakoby docela důležitý pro něj, protože potom vlastně se začal taky řešit a hrát a zjistil, že na to má, vlastně, že jako v orchestru si sice zahraje a je tam zábava, ale ten jazz je prostě jakoby něco, v čem se dá mnohem víc rozvíjet a vlastně ho to bavilo taky. Takže jsme tam jezdili spolu a to bylo ono, no. No a Jasně. skončilo to vlastně, jakoby, myslím si, že to končí takový ten rozvoj, končí tou výškou, prostě tím přijetím na JAMU, že jo, na jazzovou katedru, která byla tenkrát úplně čerstvě otevřená. Myslím, že jsem nastoupil nějak druhý nebo třetí rok toho, kdy to bylo otevřený. A tam už to jelo vlastně samospádem, protože komunita, protože lidi, protože jakoby věkově stejní super profesoři a už to bylo jasný, už to bylo nakročený. Jasně. Takže za mě asi takhle. No a já to otočím. Já to otočím a Pozor. jsem zvědav, Se. kolik tam bude styčných bodů. Takže Můžeme se vsadit, kolik jich bude. no. No, tak mě by zajímalo třeba, jak jsi přišel k trubce, že jo, že prostě já jsem se nějak dostal k tomu klávesu taky úplně náhodou, tak můžeš, tak jaký byly Můžu. začátky tvoje, tvůj No, backgroundík? vlastně začátky byly podobné jako tvoje, bych řekl, protože já jsem ve školce jsme měli i kluby, kde učila paní prostě hrát děti na klávesky, že jo, takže já jsem začal hrát na klávesky, rodiče mě tam dali, mě to nějakým způsobem bavilo. A pak jsem šel vlastně, jak jsem šel na základku, tak jsem opustil prostory školky, takže jsem musel najít jiné východisko pro mě, takže jsem chodil paní učitelce pořád na klávesy, ale do Zušky vlastně Přerovské taky. Takže A jsi klavirista, ty jako v základu. v základu jsem klávesista, ne klavirista, Klávesista. protože když jsem přišel potom k našemu společnému panu učiteli do Zušky, tak ten skoro spadl ze židle, jakou nemám techniku vlastně. Po těch všech letech, co jsem jenom mačkal vlastně. Že jo, protože klávesku zmáčkneš, jedno tlačítko zmáčkneš a zahraje ti prostě A dur. Když zmáčkneš A a C, tak pozor, zahraje A mol. Jasně, to byla ta Yamaha. Jasně, Yamaha, tady já to ten. strašná Yamaha, takže Jo. já jsem přišel úplně vlastně vygumovaný z tohohle, ale zároveň v tomhletom věku, když jsem nastupoval, no ne, předtím ještě než jsem jakoby nastoupil na piano, tak vlastně táta měl doma svoji starou trumpetu, na kterou hrával prostě když bylo tak, jak mě tehdy, že jo, možná vlastně když byl starší, když byl třeba jako byl 16, no a vlastně tam pořád ležela ta trubka dole ve sklepě, takže já jsem ji vzal do ruky. Samozřejmě úplný střep ten nástroj, ale k začátkům to stačilo. Zušky jsem nosil trubku v igelitce. Začátky, no. To je jak Začátky, ano. Míra Hnilička to dělal, myslím si, jako docela dlouho. A nebo kdo to nosil? Jo, myslím, že Laco Reči, ne? Jsou ty historky, Jo, jak ano. na zájezdy jezdíval s igelitkou, tam měl kartáček na zuby a trumpetu. Já myslím si, že to byl on, no.
Takže já jsem v podobných začátcích jsem chodil prostě s igelitkou v ruce a no, tím pádem se dostáváme k tomu, že jsem potom začal chodit i na klavír. No. A vlastně to jsem začal chodit, když jsem byl jako ve věku střední školy. Čili vlastně celou střední jsem chodil na klavír. Zároveň jsem chodil i na trubku, ale ta láska k trubce mi prostě nějakým způsobem zůstala, takže já bych řekl, že vlastně moje začátky někde končí, ano, tímto způsobem, jako stejně jak u tebe vlastně při nástupech na vošku. Každopádně taky dalším průnikem mezi náma je účast na Czech Jazz Workshopu. Nevím, jestli jsi jezdil na Friedland, já jsem tam třeba v životě nebyl, ale Já jsem taky ve Freelandu nikdy nebyl, no. Já no, jsem takže jezdil já jenom do jsem Prahy, no. takže já jsem dával ten pražský workshop, nevím vlastně na kolika ročnících jsem byl, a taky se, já jsem měl taky pozor, vlastně souputníka dalšího, bubeníka taky, který studuje v Bubeníci Holandsku samozřejmě momentálně, ano, Peťa takový Tureček, že nejlepší. jo, Jo, takže jo. ten byl v našich začátcích, nebo v mojich začátcích vlastně. Začali jsme stejně, jak vlastně ty si říkal s Markem, tak jsme spolu začali vlastně jako studovat tu hudbu, poslouchat nahrávky, občas si spolu zahráli, že jo. A potom se to tak nějak jako vlastně neslo v duchu těch workshopů, poznávat tam lidi. No, my jsme měli štěstí vlastně na to, že jsme dostali tehdy na trubku, tam byl, jmenuje se Bill Warfield, vlastně do dneška jsem s ním v kontaktu, takovej newyorský pán, je mu asi 70 let, trumpetista, ale takovej, jak by řekli paní kolegové, dobrý kořen prostě. Je, nahrával jako vlastně dlouholetým kamarádem, že jo, Randyho Brekra. Nahrával s Chrisem Potterem, prostě začínal, já nevím, v sekci s Lou Solofem a vlastně má za sebou úplně neskutečnou jako škálu jmen těch jako velkých hrdinů, čili to bylo vlastně docela štěstí. A taky je to dobré jako vyučující. Takže v tom se to krásně setkalo. To je super, ty jo. No počkej, takže no dobře, ale to je trošku jinak, že jo, protože já jsem pokračoval do Brna najmu a ty jsi teda šel do Prahy na tu vožku. A to Na tě vošku. napadlo jak? To bylo jako, co za Jedno, rozhodnutí? jednoduše, najmu mě nevzali. No fakt? Najmu mě nevzali poprvé, tak jsem šel vyzkoušet vošku a tam se slitovali. Já Pokud jsi myslím, to že po... se... Měl jsem štěstí docela, si myslím, ten rok, protože vlastně měli... Mám pocit, že tehdy brali nějak jenom 12 lidí každý rok nebo něco takového, ale že to navýšili o 4 lidi. A že kdyby vzali jenom těch 12 lidí, tak se nedostanu, ale vzhledem k tomu, že navýšili počet, tak už jsem byl vlastně na té listině, na tom Jo, jo, piedestálu, takže jo. No, no, už jsem dosáhl na vzdělání. No. no. Jo, tak to je docela tlak, to byl asi docela silný ročník, ty jo. No a máš pocit, že jsi jako podcenil přípravu na přijímačky, nebo proč si myslíš, že to je jako, nebo... To si nemyslím, ale u mě to bylo spíš daný tím, že jsem hrál na trubku, ale že jsem hrál na trubku jakoby takovým velmi, řekněme, dechováckým způsobem, všechno po svým v podstatě. Což... A kdo tam vlastně Že... tomu Jury Baroš? Ne, Jury Bartoš mě učil až na jamu. Tady na Vošce já jsem byl nejdřív u Štěpánky Balcarové, a potom odešla, myslím, na mateřskou, bylo to tak. Potom došel Míra Hloucel a toho následně vystřídal Petr Harmáček, který mi zůstal až do konce mých studií. Čili No, já jsem takže... tam co rok v podstatě v průměru vystřídal jednoho učitele. Tak to je zase dobrý, jako to je zase Takže barevný. to bylo plodný, ano, velmi plodný to bylo. V něčem dobrý, v něčem možná výzva, ale jakoby, No. když se s tím vyrovnáš jako student, tak si myslím, že to je dobrý, no. No a potom Tak. jamu. Potom jamu. Vlastně můj třeťák na vošce znamenal taky prvák jamu. Já jsem se přihlásil na dvě školy zároveň, abych trošku urychlil proces. Takže jsem šel do prváku. Jsem zároveň studoval třeťák a tam už mě vlastně čekal, jak jsi vzpomenul, Jiří Bartoš a taky Honza Přibyl vlastně. Honza Přibyl mimochodem, kterého bych taky měl zmínit v mojich jako úplných začátcích, protože vlastně k Honzovi Přibylovi, že jo, chodím od mojich asi 16 let.
na to jsem úplně zapomněl vlastně. A na Big Band Olomoucký, kde si možná chodil taky, že jo. No, já jsem v tom Big Bandu nikdy nějak nepůsobil, ale jako by s Honzou jsme se potkávali na jam sessionech, že jo, v Olomouci právě, Jasně. protože se znají, že jo, s Petrem Stojanem, což byl náš společný učitel na Tak, Zušce, tak. takže vlastně. No a taky hlavně já jsem potom s Honzou hrával vlastně v nějakým i s Markem, že jo, v rámci toho jako období toho přelomu na té vysoké škole jsme hrávali velký skvělý, hrávali jsme prostě Tomáše Staňka a Jasně. jiný velmi pěkný věci, no. Takže to je jako taky důležitá osoba v rámci toho rozvoje. No dobře, no takže to máme docela dost styčných bodů, docela dost styčných osobností, protože že jo, jsme z podobného regionu, tak to dává smysl. No, takže potom jamu a to už je asi ten základ hotový. Základ je hotový, no. No Jakoby tak jo, studia tak pořád pokračují, ale základ už je hotový. chápu, chápu. Jasná věc. Tak k tomu se ještě dostaneme. Tak jakoby mě jako trošku bych mě zajímalo vlastně, co tě jako fascinovalo na tom jazzu nebo na té muzice, co tě přesvědčilo to jako dělat jako v tom mladém věku nějak tak. Nejdřív to byl asi zájem, prostě to, že jsem vlastně bydlím 5 minut od toho místa, kde se děje Přerovský jazzový festival, že jo, takže pro mě to bylo takovej, samozřejmě jsem tam chodil, i když jsem vůbec nevěděl, která by je taky, ale prostě jsem tam chodil, protože mě to nějak jako zajímalo a byla to nějaký jako společenský event, že jsem tam třeba od jako svých 12 let, řekněme, já jako z vlastní iniciativy chodil. Ale tak to byla jenom z počátku takový zájem vlastně o něco, co se mi jenom líbí, ale potom vlastně, když už jsem začal tak nějak poslouchat víc ty nahrávky a tak, nebo jako nahrávky, samozřejmě jsem nejdřív poznal skladbu Chameleon od Herbieho Hancocka, že jo, k tomu se váže bundle 1 plus 1 Watermelon Man. Jasně, ano. Kupte si tyhle ty dva a dostanete Cantaloupe Island zdarma, takže vlastně já jsem dostal tenhle ten package, a který jsem si potom sám doma jako tím, že jsem uměl trošku něco na klavír a že jsem se snažil na trubku, tak jsem si to nějak jako doma sám tenhle ten package rozbaloval, ale vlastně první zlom přišel, když jsem si z nenadání, protože já jsem četl nějaký časopis hudební, ale už nevím, jak se jmenoval, bylo to prostě hlavně o popu a o rocku, ale na titulní straně byl Miles Davis. Takže to mě okamžitě jako a Miles Davis, trumpetista. Jako trumpetistu mě to samozřejmě zaujalo, takže jsem koupil časopis, přečetl jsem si všechno o panu Davisovi, co tam bylo a tak nějak se mi to zalíbilo. Takže potom z nenadání asi 2 měsíce potom jsem někde šel po obchodu s CDčkama a vidím Miles Davis, Bitches Brew, takže jsem si říkal, a tak to bude nějaký jako prostě album, že jo, tak začneme třeba tím letím, takže jsem si vybral Bitches Brew. A doma jsem si to pustil a vlastně mě to hodně bavilo, takže jsem se dostal tak jako ze zadu vlastně, přes zadní vrátka, dalo by se říct k tomuhle. OK, Vlastně, to je docela zajímavý. To je dobrý no. introductory materiál. Po prostě Hancockovi rovnou prostě Bitches Brew, což je sice jakoby časově otočený jako v genezi těch nahrávek, ale co se týče jako přístupu k věci, tak vlastně. Ale jo, jako proč ne, že vlastně ono ve finále, když nevíš, co za tím stojí moc ještě, protože to nemáš prostě úplně, nikdo ti to nějak nevysvětluje, nerozumíš tomu, co je za tím, tak prostě to je fascinující materiál, no. Je to To velmi fascinující materiál, takže já jsem se dostal přes tohle, no. A to je zajímavé, že když jsem se o tom třeba bavil s tím Honzou Přibylem, který jsme vzpomínali, tak ten mi říkal, že se k tomu dostal třeba jako až na 8. poslech nebo něco takového. A mě to vlastně chytlo úplně od jako prvního poslechu, no. No, to je taková hodně pohádková záležitost za mě. Velmi pohádková. No.
Takže ty jsi odkojený na fríčku v Já podstatě. jsem odkojený na fríčku, no, tam se to se dost odráží vlastně v dnešní době na mě. No, Anketní chápu. otázka pro tebe. No, počkej, jestli jenom něco kliknu. Klikni, klikni. Tak, no, anketní otázka. Anketní otázka, jak se ty dostal, vlastně proč jazz? No, já jako trošku jsem to nakousal, ale mám pocit, že protože jsem prostě viděl na, právě na festivalu v nějaký 11, prostě myslím Richieho Bayracha, že jo, což je jakoby vlastně taky jako velká osobnost. A tenkrát tam hrál s Georgem Mrázem na basu a s Joey Baronem na bicí v triu. A viděl jsem pianistu, který hraje jinak, než jsem viděl kdy někoho hrát na to piano. Bylo to super zábavný. A bylo vidět, že i oni se baví prostě, že spolu nějak jako na tom pódiu něco vytváří. No, že to, že nehrají, co umí, ale snaží se hledat prostě společně. A myslím si, že to ve spojení s tím, že potom jako jsem začal poslouchat, já jsem začal poslouchat jako nějakého Emila Vyklického jsem nějak našel sám prostě a to mě taky bavilo hrozně. Ale potom, když jsem prostě objevil jako Keith Jarrett trio, tak jsem prostě už, a jeho vlastně solový improvizace, tak jsem prostě už byl úplně jasný, že to jako fascinující prostě hrozně a že to je potřeba zkoumat. A už jsem začal prostě nějak jako, zkoušel jsem se to nějak naučit, že jo, ale to je jako jedna věc je to dokázat odposlechnout a nějak částečně to zasimulovat. Ale druhá věc je tomu jako nějak rozumět a mít v tom tu svobodu, že jo? To přišlo samozřejmě až jakoby později s nějakým vhledem do nějaké teorie. Ale ta Jasně. prvotní fascinace je fakt jakoby tím živým vystoupením. No a fakt si myslím, že jako pro nás, pro oba úplně zásadní je to, že jsme měli někoho, s kým jsme to mohli sdílet. Protože mám pocit, že kdyby tam nebyli ti kluci jako naši generační souputníci, bubeníci, kteří prostě, ze kterými se to dá všechno, jakože si vyměňuješ ty nahrávky a prostě to řešíš a posloucháš ty věci. To jako, samozřejmě zase nejsme z generace, kdyby jsme si předávali úplně CDčka, ale prostě stahovali Ano. jsme MP3, že jo, tenkrát Za nás už bylo a Spotify. no a už jste dávali Spotify, no, My tak jsme dávali i my Spotify nebo hlavně YouTube, že jo? Že jo? U jo, nás jo, frčel ano. hlavně YouTube a začalo Spotify, no. No. YouTube taky vlastně, ale tam toho ještě tenkrát tolik nebylo, co my jsme, jako když my jsme začínali, to je vlastně, kolik je to od sebe? To je tak 5 let třeba, ne? No, Maximálně. tak si myslím, jakože To je fakt jako docela rapidní, ačkoliv to je vlastně docela málo času, tak je to docela rapidní změna. V je to tom, jak se tak. to, já jsem to stahoval jako na nějakých prostě rapid sharech, jakoby v nějaký zip files, prostě jsem pirátil hrozně. Jasně. A potom jsem si disky, když jsem mi mohl, tak jsem si nějakou tu desku koupil. Mě to jako, když to nešlo nikde stáhnout, především. Jo, ale já myslím, já taky vlastně potom později, když už jsem objevoval nějaký alba, tak jsem je chtěl mít doma, takže vlastně taky jsem si něco stahoval, jako abych měl, protože jsem miloval CDčka, když jsem začal, takže a pořád mám vlastně rád, ale teď už je to spíš takový artefakt, než teď jsem přišel na Jo, no. vinily, ale každopádně já jsem si přepaloval vlastně na CDčka, abych to měl doma, abych si to mohl pustit CD přehrávače a nemuselo mi to hrát jenom z těch beden z počítače. Jo, jasně, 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 rozumím. Klasika. Ano. No, to je super. Takže vlastně taková nějaká fascinace, no, tohohle typu. Takže to si myslím, že je hrozně důležitý, no. A to, že to můžeš někým sdílet, no. No dobře, a ty tak to bychom měli. No a co mě vlastně, tak se můžeme posunout, jakoby, můžeme se posunout o krok dál a říct si vlastně, co jsme už jako v rámci toho jazzu zažili jako sami, když už teda se posuneme do fáze, kdy jsme na vysoké škole a hrajeme, začínáme žít ten jako aktivní muzikantský život, tak prostě tak můžeš začít. Gigi. Jasně, hodně hraní, jasně. Gigi, no. Jako hraní, různý hraní, že jo. Nevím, taková moje
Největší memorabilie asi z Vošky je to, že jsem byl vlastně u Milana Svobody v Big Bandu. A to mě hodně dalo vlastně v tom vidět třeba, jak Milan třeba vede kapelu, ale taky jako ta hudba, že jo, sama o sobě kolikrát není jednoduchá. A dost hodně nástrojů se tam jako nadře vlastně při tom. Jo, musíš No a číst, že jo, taky dobrá lekce. musíš, to je velmi dobrá lekce na čtení, no. 16 nový noty, 32 nový občas. Zábavička. To člověka vytrénuje, to je jasný. Velmi, velmi vycepuje, no. Takže tohleto takový jako z Prahy si myslím, že tohle, no. Ale taky vlastně řekněme, že nějaký větší propojení s tou vlastně volnou improvizační scénou, že jo. Tím, že jsme teďka v létě jsme nahrávali vlastně operu, nebo premiérovali jsme operu Anthonyho Brexna Trillium X v Praze. Já jsem tam byl. Následně. Dokonce. Následně jsme ji nahrávali v Německu. Tam už si nebyl. Tam už jsem nebyl, ano. No. Což na jednu stranu je mi líto, na druhou stranu 8 hodin, nebo kolik to má. Musel být celá záhul. To mělo, já myslím, že to mělo 4 hodiny a něco. 4 hodiny a No, něco tak měla to ta je opera. pohoda, to je tím pádem To je pohoda. pohoda. 4 hodiny, jo. To je v No, klidu. jasně. Takže No. to jsou takový, no, ale tak, že jo, taky zároveň já nevím, nějaký další věci. Ale taky to, že jsem vlastně v Holandsku, že jo, pořád jako student, tak pořád se hudbě věnuju, hlavně ze studentského hlediska, takže u mě pořád je ta fascinace jako v téhleté fázi, ale mám tady taky, jako vlastně jsem hrál s různýma učitelema, etablovanýma muzikantama. Tady vlastně můj asi největší dosavadní achievement, řekněme, je to, že vlastně spolupracuju s Erikem. Erik Ineke se jmenuje ten pán, je to bubeník, který hrál vlastně se všema hrdinama vlastně bebopu, hardbopu a všeho tohodle, vlastně od Dizzyho, Polykonice, já nevím, Hank Mobley, Johnny Griffin, Dexter Gordon, s ním dokonce natočil album, Chet Baker s tím taky natočil album, prostě Jo, hromada. taková ta No. evropská divize prostě těch top hráčů, kteří, když přijeli Američani do Evropy v těch zlatých letech vlastně Tak. tak hráli s něma, jasný. Je to tak. Je super, to je výborná škola, no tyjo. No, to je Já jsem skvělá vlastně, škola. to je jako výhoda toho, to je výhoda toho, toho zahraničí, no, že vlastně jako se potkáš s lidma ještě, kteří to měli trošku jinak, že jo? Protože přece jenom u nás to nebylo tak jednoduché, co se týče jako hraní se západníma To ne, umělcema, že no. jo? Ta scéna u nás vlastně by existovala, ale existovala prostě jako lokálně československy v podstatě Tak. v těch letech prostě 60. a 70. 80. ještě taky, ale tam už se to potom lámalo. No. No, zajímavý. No, jako to je cool. No, já si to jako zase dávám do spojitosti s tím Gracem, že jo? Já jsem strávil vlastně tři roky tam vlastně, ačkoliv jako na střídačku, nějak jsem tam potom už jenom jezdil. V Kosturíně jsem tam strávil vlastně jako jeden rok plně, ale potom jsem tam jezdil jako docela často ještě ve volných chvílích z Brna. Jasně. A to bylo super, no, protože taky, že jo, mezinárodní škola, mezinárodní pedagogický sbor, taky Dokonce to vlastně vede vidí. Američan, že jo? Jasně, ano, je to celý vlastně postavený na těch principech, jakoby, na kterých fungují ty velké školy vlastně v Americe, Berkeley a tak dál. Musíš ovládnout tradici a potom pokračuješ dál, což je vždycky jako základní kámen prostě toho studia, že nějak jako zvládneš nástroj, zvládneš ten jazyk toho tradičního jazzu a pak vlastně jako můžeš potom ve finále dělat, co chceš, že jo? Nebo můžeš v průběhu toho dělat, co chceš, ale je to hrozně dobrá škola, důležitá vlastně Je pro to velmi ten, důležitá škola, no. no. Abys tomu rozuměl prostě, no, abys měl vztah k tomu taky nějaký. Já si mám jako, dlouho jsem si vlastně hledal
k té úplně tradiční jako verzi toho jazzu vztah a mám pocit, že až vlastně v rámci magisterského studia jsem prostě jako pochopil a jako chytila mě vlastně starší muzika, jako dál jsem byl v tom studiu, tím starší hudbu jsem začal řešit vlastně, že Ellingtona jsem Jasně. prostě jako se do něj zamiloval až třeba v rámci prostě jako magisterského studia na JAMU, že jo? Takže to je taková, ačkoliv jsem prostě jako moderní věci poslouchal vlastně pořád, že jo? Od toho teenage Jasně. období. No, Ale já si myslím, že u mě právě ta geneze taky podobná, že nejdřív jsem šel vlastně, že jo, nejdřív jsem šel z Beaches Blue úplně vlastně jako z totálního, řekněme, na tu dobu vlastně docela radikálního počinu, tak jsem šel vlastně pospátku, že jo. Až vlastně na jamu jsem začal třeba objevovat takového Armstronga, ne, že bych to neznal předtím, ale pořádně jako Jasně. proposlouchávat si ty nahrávky, stahovat je třeba a dělat jako, naučit se ten sound nějakým způsobem imitovat, vlastně tak taky u mě začalo být až později, no. Ale k tomu asi Chápu. člověk musí dojít, no. No, 100%, no, to je jasný. Tak ono jako hlavně taky musíš vědět, co v tom máš hledat, že jo? Když ti to jakoby nikdo jako neodhalí, tak často se k tomu člověk třeba ani sám jako nemá motivaci dostat, ale když ti někdo řekne, jo, počkej, zaměř se na to, poslechni si to. Jako to, že to je prostě z 30. let, neznamená, že to v sobě nemá prvky, které jsou prostě moderní vlastně, jako Jasně. použitelný prostě dneska, nebo který se neustále používají, akorát je tam nevidíš, protože Je to to tak. prostě vypadá, zní jinak, ale to umění jako na ten nástroj tam prostě je a je tam hrozně specifický a vlastně ten mají prostě nějaký zvuk, že jo, ti umělci prostě, každý z těch velkých, takže každý stojí za prozkoumání, no. Tak. No. No dobře, no a tak co současnost? Co současnost? Současně jsem pořád studentem, ale jak jsem říkal, tak jsem už přesunutý v Holandsku, momentálně druhým rokem začínám studium magisterské a tak uvidíme, no. V současnosti mám taky, snažíme se dávat dohromady projekty, momentálně dáváme dohromady s jedním kamarádem z Turecka, bubeníkem, který je mým souputníkem. Zase je to bubeník. Jste to také, to je důležitý. Je to důležitý. Mít v životě bubeníka. Každopádně Tak, tak. dáváme dohromady projekt teďka, který vlastně, protože on se zaměřuje hodně taky mimo bubnování, se zaměřuje hodně na kompozici a na multimediální kompozici, čili velmi dobře zvládá Ableton. To je něco, co pro mě absolutně španělská vesnice, tak on to naštěstí zvládá a dáváme dohromady vlastně zajímavé věci typu, já nevím, ovládání obrazu s nějakým nastaveným randomizérem, který vlastně tím, že když budu hrát, tak to bude produkovat určitý signály a podobný vlastně jako instalace. Je to hodně zajímavý teďka, takže no, ale jinak vlastně v Holandsku pořád se snažím jako tady postavit na vlastní, no. Abych No. něco jako tady tvořit. No Tvořit jasně, no a nějak se uživit pomalu. jo, to je jasná věc. To je vždycky výzva, že jo? Jako, samozřejmě čím díl asi člověk na tom místě je, tím je to je na to vázaný prostě, no. Potom už tam máš kontakty a už můžeš hrát a hraješ prostě, už nejenom hraješ všechno, co můžeš, ale už třeba si můžeš vybírat, že hraješ Právě. nějaký hezký věci. Je to tak, ale taky tady je super v tom, že dostal jsem vlastně tím, že jsem tady na magisterském studiu, tak máme různý mentory magisterský a v rámci jednoho mentoringu jsem dostal tipy například na různé granty. Granty, o které prostě můžu požádat a není to tak složitý vlastně ten grant dostat. Není to úplně jednoduchý, ale zároveň napsat ho správně není taky složitý a není to úplně malá suma peněz, no. S tím, že 2/3 zůstanou a 1/3 musí člověk vrátit, ale stejně pořád je to Obrovská pomoc, jasně. obrovská pomoc, no. A těch věcí je tady vlastně spousta.
v Holandsku a myslím si, že to je taky jeden z důvodů, proč jsem tady. Jo. Tak protože samozřejmě jedna věc je jít za svým snem, druhá věc je, jak to reálně udělat, že? No. Protože nějak fungovat člověk musí, to je jasný. Jo, já jsem Právě. tenkrát jako do Rakouska jsem dostal stipendium Strum Podzimu, že jo, toho festivalu pražského, který Aha. vyhlašoval stipendia, a já jsem měl to štěstí, že jsem to vyhrál ten rok, takže jsem dostal nějaký balík peněz a ten jsem vlastně jakoby uvalil za to, že jsem tam prostě rok mohl žít. Jo, že jsem Jasně. vlastně jako mohl platit nájmy a jídlo a tak dál. No a potom jsem se vlastně někoho už vracel jenom nárazově a dostudoval jsem v Brně. Takže jsem vyčerpal, jsem vlastně nebyl na Erasmu vůbec. No jako v Aha. rámci toho, že hodně lidí, kolegů z JAMU vlastně jelo přes Erasmus někam. Já jsem vlastně nebyl na Erasmu, já jsem to měl jako přerušený studium na JAMU a za stipendium jsem si odjel do Rakouska. No. Aha. Takže takový Erasmus na Erasmus. No, v podstatě jo, no. Ono se tam na Erasmus totiž dostat nedalo, ten pianista, který tam učí, nebere lidi na Aha. Erasmus. Takže já jsem musel udělat normálně legitimní přijímačky, Aha. protože on chce s těma lidma prostě pracovat. A já, když jsem mu potom řekl, že už nemám prachy na to, abych tam zůstal, tak byl hodně nasranej. Jsem říkal, já bych tady rád zůstal, ale já už na to prostě nemám peníze. A tím pádem nemůžu. A on byl fakt nasranej, no. Měl pocit, že to jako to vůbec nečekal, že od něj někdo může odejít. Ale jako já jsem to neudělal z toho, že by se mi to nelíbilo, ale z toho, že to fakt jako nešlo prostě jinak Jasně. řešit. Takže a vlastně jako nějakou podporu, kterou jsem se snažil získat finanční, tak jsem nezískal a tím pádem to prostě jako, ale tak jako nestalo se nic špatného, já to považuji za normální vývoj věcí, prostě vrátil jsem se a dostudoval jsem v Brně Tak. mi ten, a ta doba, co jsem tam byl, mi dala extrémně hodně. Nikdo si tam byl A vlastně? no, jako rok jako student vyloženě a potom jsem tam jezdíval asi po dobu nějakých, jako dohromady po dobu nějakých 3 let jsem tam jezdíval docela pravidelně, prostě jako hrát třeba ještě nějaký projekty, co jsme tam měli. A nebo aspoň prostě za klukama prostě na návštěvu a tak. Rozumím. No, sešny a tak. No. No, ty zajímavý. Takže Holandsko teďka, kolik ti zbývá vlastně do konce Ještě magistra? rok, no jako další rok vlastně, tenhle a další. Tady je to A chceš zůstat, jo? dvouletý. Potom po studiích. Zatím se to ještě neví, ale možná bych rád zůstal na nějakou dobu. Protože, jak jsi teďka řekl správně, domů se prostě můžeš vrátit, že jo. Jo, je To to je tak, no. takový přirozený vývoj toho, že domů se asi stejně jednoho dne vrátím. No, ale Pravděpodobně. sbírat zkušenosti a kontakty, to je prostě skvělý, no. Je to tak, Jo, no. chápu. Je to tak. No, já tady mám poslední společnou otázku, na kterou bychom každý mohli odpovědět zvlášť podle svýho. A je to vlastně jako něco, co si myslím, že je docela důležitý pro to, abychom to nějak vrepli, abychom dali najevo, co tím sledujeme. Tak proč tenhle podcast a jak, a nebo co bys chtěl, aby si z toho lidi vzali, prostě posluchači. No, proč tenhle podcast? Tak jednak protože jsem se k tomu nějakým způsobem dostal, taky, že mě baví podcastování, ale vlastně ta motivace k tomu jako přimět, dát lidem do života nějaký vhled do hudebního prostředí, který třeba nemají úplně každodenní. Něco třeba navíc, něco, co pomůže třeba lepšímu porozumění kontextu vlastně muziky, kterou děláme, kterou třeba propaguje právě i Jazz Fest, pod kterým jsme taková jako osvěta celková toho vlastně, proč se některé věci dějou, proč se dělají tak, jak se dělají a tak dál. Hodně jsem to vzal, teďka jsem to vzal hodně ze široka, ale myslím si, že teď se to ani jako líp uchopit nedá momentálně, vzhledem k tomu, že jsme na No, začátku. já mám pocit, že takhle se to jako chápat dá, já to tak mám jako podobně, jsem podepsal bych se, co jsi řekl, to je úplně jasný. Zároveň mám pocit, že taky je hrozně důležitá jako message toho je, že
že vlastně sice je to minoritní žánr, který má po světě hrozně moc posluchačů, ale lokálně je to vždycky prostě není to tak silný jako ty mainstreamové žánry, ale je to prostě druh umění, je to druh něčeho, co jakoby je součástí toho kulturního prostoru, a když to jako je možnost dělat vlastně, tak je dobrý mít třeba nějaký zdroje, k kterým se můžeš obrátit v momentě, kdy třeba tě to baví. A to tím narážím na to, že jsme dva lidi, kteří jsou vlastně jako velmi blízko sebe věkově, generačně, ale zároveň jako jsme trošku posunutí, že jo? Já jsem trošku starší, takže vlastně už jsem dostudoval, už prostě funguji jako vlastně jenom v té profesionální prostě sféře, a myslím si, že pro někoho, kdo nad tím třeba uvažuje aspoň, už jenom tady tenhle díl s tím, jak jsme prošli to, jak jsme se k tomu dostali a co nás vedlo a co vlastně děláme a jakým způsobem jsme to realizovali, tu cestu, může být inspirací prostě pro někoho, kdo třeba koho to baví, ale nedokáže si představit úplně, jak to v našem prostředí jako realizovat, nebo co je dobrá volba. Takže tohle paralelně s tím, že to je prostě teďka mluvíme spolu, že jo, ale vždycky, když mluvíme potom s někým jiným v rámci té komunity nebo i se zahraničníma hostama, se zahraničníma světovými muzikantama, tak vlastně získat vhled do toho, jak ti lidi přemýšlí, o čem, proč to dělají a co je jejich jako motivace, a i třeba detaily ohledně toho, jak tvoří, jak udržují prostě svou mysl fresh, jak udržují sebe fresh a jak fungují, tak to všechno je podle mě hrozně důležitý a Já dosti myslím, že ta. možná občas je to ještě důležitější tyhle ty věci, jako vlastně jak se udržet fresh, že jo? Protože dlouhodobě člověk vlastně jako nezhoří potom. Přesně tak, no, mít nějaký nadhled prostě, a ti lidi, kteří to dělají na té nejvyšší úrovni, mají ještě jiný vhledy, než prostě jakoby někdo, kdo to třeba jenom zatím studuje prostě, tak je hrozně důležitý si brát příklad od těch, kteří to zvládají prostě. Je to tak. Takže a myslím si, že to prostě to prolíná jinam, že je úplně jedno, jestli jsi jazzový muzikant, nebo děláš něco úplně jiného a jenom tě ta hudba baví a zajímá, rád chodíš na koncerty, tak to, že prostě tvůj oblíbený saxofonista zjistí, že prostě praktikuje nějaký druh nějakého prostě cvičení, tak tě to může nainspirovat, že si řekneš, že to funguje jemu, tak to zkusím taky. A to já Jo. jsem si třeba párkrát jako doslova prostě uvědomil, že vlastně to je moc důležitý pro mě. A když vidím, jak že je někdo nejenom dobrý muzikant, ale i vlastně spokojený člověk, tak to pro mě znamená, že se můžu inspirovat vlastně v té cestě nějak obecněji. No. Je to tak. Takže asi to bude, asi to je ten smysl. Takže osvěta, jak říkáš, osvěta prostě a nějaký insight do toho celého kontextu jazzového. A potom tady tyhle věci, které se s tím nesou. A záleží to vždycky na tom, kdo to poslouchá. A vlastně tím bych jako chtěl i jemně apelovat na kohokoliv, kdo se s tímhle setká, kdo to doposlouchá, nebo kdo poslouchá zrovna tuhle část. Jestli máte někoho, koho ta muzika zajímá, jestli máte někoho v rodině, koho ta muzika zajímá, nebo máte, ať už je mladý, nebo prostě starší, tak jim to pošlete, protože je to malinký, tak to, nebo těch lidí tolik není, tak je to těžký rozšířit, ale v momentě, kdy se to stane, tak to může mít svůj smysl a my doufáme, že to ten smysl prostě bude mít, ale bude to mít jenom v momentě, Když to budou kdy lidi se tak, odebírat. no, ale se dostane k těm správným lidem, přesně tak. Tak. Takže apeluju, ale samozřejmě velmi, velmi Velmi jemně. lehce, ano, zlehká apelujeme. Jo, ale myslím si, že to stojí za to, co říct, tohle z toho. No. Určitě. Tak jsme se trošku představili, no. Tak No. to bychom měli. Mírně. Příští díly už budou rozhovory
Sem tam uděláme nějaký rozhovor mezi sebou na nějaký třeba zvolený téma, podle toho, jak to bude, jak nám to bude vycházet, ale protože jsme na to teďka dva, tak to snad bude s pravidelnou frekvencí a doufám, že nám to dopadne na úrodnou půdu, že to najde svoje uši. Stejně tak jako Jo. muzika. No. Tak. Tak dík za Taky. rozhovor. Dík za rozhovor. Zvláštní sedět takhle na druhé straně toho vlastně a být zároveň ten, který dává rozhovor, ale zároveň ten, který se ptá, že jo? Je to takový... Je to tak, no taky jsem to nikdy nezažil. Musíš Moderátorská switchovat v tom, koho povídáš. schizofrenie. Je to tak, no. Musíš to prostě nějak pojmout z obou stran. Tak. Jo. Chvilku comping, chvilku solo. No, vlastně pro vás, pro klaviristy, to je jednoduchý, že jo? Jo, to neznáš, to je pravda, Co no. mi s tou vytroubenou Buď hraješ, asi v první řadě, anebo čekáš. nebo čekáš u baru prostě. Jako Na svou každý příležitost. správný žesťař. Ano. Tak. Tím Jo? bych to zakončil. Kdybych to zakončil přesně tak. No, tak díky a zase na viděnou a slyšenou.